Já vás zdravím, milé háčkolinky. Konečně douháčkoval tenhle ten krásný velký modrý svetr z těch 6 úhelníků, což jsem vám ukazovala, vlastně natáčela první díl. Tak a teď se na něj takhle podíváme v detailu, kde vidíte, že jsem lemování teda dělala reliefníma sloupkama. Já jsem tam původně měla dlouhé sloupky a ono se to kroutilo. Co jsem koukala i na obrázku vlastně tohoto svetříku, tak jsem viděla, že tam ani nějaké zakončení nebylo. Takže jsem vlastně improvizovala. Tady buď ještě můžete přiháčkovat nějakou šňůrku, nebo si klidně můžete udělat delší to lemování a můžete to mít i na knoflíky. Nebo další varianta, existuje taková ta spona na šátky, tak tady můžete mít připnutou na sponu. Tadyhle u rukávu, já se teď nevěděla, jestli levej nebo pravý vám ukázat, tak tam je to obháčkovaný, vlastně použila jsem z toho vzoru, jo, část toho vzoru vlastně, tadyhle myslím, že v těch místech se to háčkovalo, tak jsem použila, mám je teda ohrnutý, na mě jsou moc dlouhý, ty rukávy, háčkovala jsem to teda z Alize Diva 3282, doufám, že to říkám dobře, že je to ta barva, a spotřebovala jsem 10 klubíček, celkově i s tím lemováním, takže 10 klubíček, ten svetr je docela dlouhý, až ke kolenu myslím, že ho mám. A tato velikost by určitě odpovídala větší než 42, 44, určitě 46. Takže já ho mám trošku volnější. No a možná, že by pro menší velikost by se nějakým způsobem dal upravit, ale neskoušela jsem to a neřešila jsem to. Jiný zádrhel, na který jsem potom přišla při tom sestavování těch 6 úhelníků, je tadyhle u rukávu. A to všechno budu vysvětlovat vlastně v tom druhém díle. A ten druhý díl bude vlastně zpřístupněn pro ty, co se připojí vlastně, nebo co se budou chtít stát členy mýho YouTube kanálu. A je to teda ta druhá úroveň. Jo, u první úrovně budete mít VIP u živých vysílání vlastně komentářů. Já vás budu vidět vlastně při těch otázkách a odpovědích. A druhá úroveň je budu mít už některé videonávody pro tyhle ty členy. No a tam je to ještě rozdělený na 3. úroveň a to už mám pro háčkolinky nebo i pletařky, protože už jsem si připojila i pletení, tak mám to pro háčkolinky a pletařky, který by chtěli individuálně natáčet videa a mají u toho vlastně ode mě ještě poradenství. Tak jo, háčkolinky, už povídám zase moc dlouho, takže se mějte krásně a těšte se na druhý díl videonávodu. Jo, tam ještě vlastně já jsem zapomněla, jsem ukazovala vlastně, jak se háčkuje tenhle ten půlmotiv. Tak jo, mějte se krásně, ahoj!